Vítám vás u dalšího videa, u druhé části praktického nastavení této krásné řídící jednotky a rozšiřujícího modulu, kdežto ta jednotka umí až 128 dveří. V minulém díle jsme si prošli vlastně celé webové rozhraní, kde co je, a věnovali jsme se přidání primárně této rozšiřující jednotky, aby komunikovala s touto řídící jednotkou. A to se nám vše podařilo. A nyní je na čase vytvořit si určitá práva, osoby, karty, cokoliv, hlavně ať všechno funguje, jak má. Pojďme na to. Takže základem je skočit do topologie. V topologii vidíme, že všechno je online. Vidíte tady vlastně takový ty zelený tečky u každých dveří, což je základ. Vidíme, že nám to krásně v tom stromu pokračuje až dolů. A půjdeme do jakýchkoliv z těch dveří. Můžeme jít do nastavení a tady si ty dveře nějakým způsobem pojmenujeme. Takže pro jednoduchost momentálně napíšeme si dveře A. Tady je vlastně ta area, který se budeme věnovat následovně. Uložíme, další vezmeme, dveře B, uložíme, dveře C, to už nastavujeme na té rozšiřující jednotce. C a zase vezmeme dveře D. OK. Tak, v tuto chvíli jsme si pojmenovali nějak dveře, trošku se v tom vyznáme. Samozřejmě pojmenování není úplně nejlepší, ale aspoň proto, aby jsme nějakým s tím způsobem mohli s tím fungovat. Tak, co je další věc na pořadu? Pojmenování dveří máme za sebou, všechno. Skočíme do vlastně práv. Ty práva jsou důležitý pro to, aby jsme věděli, že v určitý časový úsek může kdokoliv vstoupit do těchto dveří, nebo ne kdokoliv, ale ten, kdo má samozřejmě na to právo. Ale i když má na to právo, může tam chodit třeba, řekněme, od 8 do 5, díl nemůže, nebo je tam vlastně 24-hodinový provoz, cokoliv, záleží místa určení, kde se ta instalace provádí. Já mám už přednastavený vlastně, nebo respektive ta řídící jednotka už má přednastavené nějaké plánovače, to znamená celodenní, nějaký víkendové a takový, pojďme se na to podívat. Tady je ten celodenní, nějaký si můžete přednastavit pracovní den a pak je samozřejmě nějaký víkendový. My si můžeme tady jednoduše vytvořit další svůj, že víme, že chceme prostě nějaký čas, co tady ty kontakty klikám, který bude průchozí, jiný ne. Pojmenujeme si ho jako, testovací šablona. Tak, uložíme a víme, že od pondělí až do soboty můžeme chodit od 5.30 do 17.30 skrz určitý dveře, které my vybereme, když vybereme šablonu testovací šablona. Tak, máme ji vytvořenou. Vrátíme se zpátky do práv, kde jsme vytvořili a nyní už jdem do toho nejhlavnějšího a to je to vytváření toho práva jako takového. Takže si můžeme vytvořit například budova Express, může být. Vytvoříme buď, že celý den vybereme plánovač, nebo právě tu testovací šablonu, takže necháme pro tohle celý den nebo celý týden a vybereme, které ty dveře se mají vlastně být v téhle zóně, respektive v tomhle právu. Tady vidíte, že vlastně jsem schopen už vidím ty názvy správný, jak jsme přejmenovali. Tak, uložíme, paráda, hotovo a máme vytvořený první právo. Rovnou, když už máme tady teda ty čtyři čtečky, vytvoříme si další právo. Samozřejmě každý právo může být pro jednotlivý čtečky, to není problém, ale teď pro tu jednoduchost vytvoříme další. Takže tady dáme třeba jídelna, může být. Přidáme dveře CD, což už je zase z té rozšiřující jednotky.
a z plánovač tam dáme tu testovací šablonu, ať to máme nějakým způsobem trošku rozmělněný. Výborně. Vytvořený práva máme, hotovo, všechno úspěšně, podle plánovače, jak jsme chtěli. A tím vlastně vytvoření nějakých určitých bodů v určitý časový body, časy, tak máme vytvořeno. Nyní skočíme do osob, respektive management osob, a zde už vlastně máme nějaké organizace, vytváříme si nějaké podskupiny, záleží, jestli se liší to budovama, školama, školkama, cokoliv, co to může být, je to jedno, to můžeme přejmenovat na něco. Já tady rovnou přidám nějakou další organizaci, napíšu třeba Express Alarm, uložím a vidíte, že jsem vytvořil hezký podskupina Express Alarm. A nyní budu přidávat osobu. Pojmenujeme ji jako třeba, tady má být číslo zaměstnance nebo vlastně toho uživatele, který bude přidělit se mu nějaká karta. Potom tady napíšeme nějaké jméno, všechno možné, hlavně ať tam je genderová vyváženost, to je základ. A samozřejmě dáváme tady i vlastně časový harmonogram, respektive časový plán, kdy ten uživatel je platný. To znamená, že já mu dám třeba ode dneška až do konce roku, tak v tu chvíli on může chodit do té čtečky, přes ty čtečky, ale na konci roku prostě se tam už nedostane. Proto jsou určitý důvody, samozřejmě to může být víc, nebo prostě to může být teoreticky neomezený, ale je to limitovaný defaultně na nějakých 10 let. Ale pojďme dál. Přidávání karty. Zásadní věc. Stejně tak se bude přidávat prst, stejně tak vlastně můžeme dávat jako nějakým způsobem kód. Ale my zde máme už připravenou kartičku, nebo čip, je to jedno. A já začnu načítat karty. K načítání karet existuje, což tu teď momentálně nemám, ale existuje USBčková čtečka přímo od Hikvisionu, kterou můžu připojit a přes ní načítat vlastně ty čísla těch jednotlivých karet nebo čipů. A nebo právě jsem schopen, což budeme dělat teď, načítat přímo z těch médií, které tady mám, tak ty použiju jako načítací médium. To znamená, že nedám tady načítat nebo číst, ale skočím zpátky do konfigurace, kde vidíte, že defaultně se mi navrhla už ta USBčková čtečka. Já ji nemám, takže řeknu, že chci čtečku odsaď, vyberu z toho stromu, kde pokud mám všechno správně připojené, což už jsme si několika dověřili teda, tak vidím tady všechny možné čtečky. Takže já si tady vyberu čtečku číslo 1, ať je to nejjednodušší, teď úplně nevím, která to je, ale to uvidíme. Dáme OK. Znova chceme přidat kartu. Číst. A pípla zablikala, takže nebylo to vůbec těžké. Najít tu správnou a máme tady číslo vlastně té karty. To je úplně ta nejdůležitější věc. Přidáme. Hotovo. Pokračujeme zase o kousek dál a zde už v tomhle místě vybíráme vlastně toho uživatele, respektive přiřazujeme ty práva, které jsme vytvořili na těch dveřích v předchozím kroku. Tak, jdeme na to. Vidíte, že tady vlastně připraveno už budova Express a nebo jídelna. Můžu si vybrat obojí nebo jenom jeden, to je jedno. Já tady zaškrtnu obě, ať se nám tady pěkně ukážou. A dám přidat tu osobu. Tím pádem dochází k načítání té osoby a v tuto chvíli ta osoba už dostala oprávnění, aby mohla otevírat dveře. To si ověříme následně kartou. Krásně zezelenala ještě jednou pro jistotu. Výborně. Relátka cvakají, dveře se otevírají a my máme vyhráno. Jediný, co my se můžeme ještě podívat potom vlastně v tom logu událostí, co se děje a vidíte, že vlastně tady nějaký juklíček s nějakou kartou legálně otevřel dveře, jestli se mi podaří tady rozšířit trošku tu. Tak výborně, vidíte, že se otevřely dveře a v jakém času,
což je to, co přesně my potřebujeme vědět v tom logu událostí. Bez toho bychom se nehli a přístupový systém by byl k ničemu. Díky tomu není až tak nutné využívat IVMSko, software nebo teoreticky Higcentra pro nějaký log událostí. Ale v případě, že potřebujete vyfiltrovat nějaký export, tak to je jediný případ, kdy to IVM 4200 zatím budete potřebovat. Ale myslím, že v dohledné době už nebude potřeba ani to a bude to vše v tom webovém rozhraní. Tím vlastně, když to shrnu, jsme si zaktivovali zařízení, nastavili zařízení, připojili rozšiřující jednotku, připojili čtečky, ať přes Vigant nebo přes R485, je to jedno. Přes webový rozhraní jsme přidali uživatele, vytvořili práva a vlastně kartou jsme si hezky ověřili, že všechny dveře, respektive ty, které jsou pro to určené, se nám krásně otevírají a fungují, jak mají, bez jakýhokoliv problému. Vždy cvakne relé, protože jsme přiřadili ke všemu. Takže já myslím, že máme vše nastaveno a máme práci splněnou. Děkuji a v případě, že se vám to líbilo, budeme rádi, když dole zaškrtnete odebírat a budete sledovat naše videa.